Praze 11 zavládl středověk, historická budova Chodovské tvrze se stala místem obléhání středověkých vojsk, které se jí snažili dobít. Na unikátní akci nechyběli šermíři, lučištníci ani rytíři na koních. Pro návštěvníky byl pak připraven bohatý doprovodný program. Ukázky lukostřelby, ukázky středověkých řemesel, jsou tady pro děti workshopy, je možnost se zde svést s koňským povozem, jsou tady rytíři, přadleny, tkalci, košík si zde můžete uplést. Je tady prostě všechno možné, co si budete přát od kejklířů až skutečně po ta řemesla. Organizačně mimořádně náročná akce zabrala více než půl roku příprav. Složité bylo zejména domluvit hned několik historických spolků, aby se sešli v jeden čas na jednom místě. Záštitu nad konáním programu převzala městská část Praha 11. Já jsem úplně nadšený, je to nová akce Bitva o Chodovskou tvrz. Opravdu děkuji celému realizačnímu týmu Kulturní žíň město, že to dali dohromady. Já myslím, že ta atmosféra je tady skvělá, středověká, že to bude další tradiční akce kulturní na Praze 11. Kořením celé akce byly nejrůznější středověké souboje, včetně klíčové bitvy o Chodovskou tvrz. Na to, aby souboje měli ten správný středověký říz, dohlížel přímo předseda spolku Tvrz Libušín Josef František Král. Budou vidění nejenom koně, ale i lučištníci a průřez vlastně historií té tvrze, to znamená výjevy z různých historických období. No, takže to je to hlavní, na co bychom jako asi chtěli upoutat diváka, aby jsme v tom průřezu té historie nabídli různé epizody, které vždycky tak trošku jakoby připomenou tu historii od počátku až do současnosti. Cílem akce bylo také ukázat návštěvníkům středověk v co nejširším spektru s důrazem na každodenní život. No a pak předvedeme několik takových epizod z každodenního běžného života, běžné tvrze, různé kratochvíle, rytířské souboje, spíš jako ve smyslu zábavy, středověké tance, veselí, všechno, co tak nějak ten středověký život sebou přinášel a někdy i odnášel. Chodovská tvrz naštěstí tentokrát středověkým armádám odolala. Vojáci se rozešli v míru a všichni se potkali nad dobrým jídlem a pitím. Návštěvníci se tak díky věrohodnému stvárnění středověku mohli vrátit o několik století zpátky. A kdo ví, třeba to nebylo na jižním městě naposledy. Ondřej Švec, Televize Praha.